domě u Sovy na Mariánském náměstí, kde sídlí městská informační centra, se slavilo. Příčinou bylo 10 let působení informačního centra pro mládež, které vzniklo rok po založení městského informačního centra, tedy v roce 2001. Inspiraci k jeho zaměření a fungování si přivezli jeho pracovníci až z dalekého Tábora. Je tam úžasného člověka, který to organizoval a prostě s těma dětskama žil takovým způsobem, že se nám to zalíbilo a všechno jsme dělali pro to, aby to vzniklo i v Hradišti. Takže od té doby vlastně to byl takový náš vzor a od té doby se tady jaksi věnujeme i té mládeži přes té informace. Jak tedy název instituce dává tušit, hlavní náplní zdejších pracovníků je především poskytovat relevantní informace mladým lidem. Ti tady mohou hledat pomoc například v otázkách studia doma i v zahraničí, při hledání brigád, cestování nebo i při čerpání inspirace ohledně možností trávení volného času. Místní centrum opět drží vysokou laťku a patří mezi málo certifikovaných informačních center v republice. Když jsme byli v rámci třeba 26 informačních center pro mládež mezi 6 nejlepšími, které získali tu certifikaci, ostatně nezískali, tak to znamená, že to je skutečně asi slušná úroveň v rámci České republiky a že si to zasloužíme. K úspěchům informačního centra se ale bohužel nemohly přiřadit pořádané oslavy. Na vině však nebyla špatná organizace, ale nepřející počasí. Z množství plánovaných akcí se spousta nemohla uskutečnit nebo se konala jen v omezené míře. Slibovaný let balónem se tak nekonal. Soutěžní odpoledne na náměstí se také muselo improvizovaně přesouvat. Zkrátka se nejvíce povedlo zahájení s hudebním doprovodem žáků místní Zušky a moderátorem Davidem Vaculíkem. Dílčí neúspěch však zdejším pracovníkům nemohl vzít vítr z plachet. Máme certifikát, máme takovou tu nálepku, kterou si můžeme říct, opravdu jsme dobří v něčem. Takže úkol číslo 1 pro mě zní tento standard udržet. Pokud dojde k nějakému zlepšení, které já si samozřejmě přeju, budeme za to jenom rádi, ale úkol je to opravdu těžký. Moji předchůdci byli ve své práci zodpovědní, svědomití a pilní, takže já se budu na jejich práci snažit navázat.